jsem Renáta. Dobrý den. A vlastně v rámci toho my se vždycky tady přezouváme. Se jmenujete Mandy? Jsem se dočetla. No, přátelé mi tak říkají. A já si tak říkám. To je takové americké jméno. To jsem prostě já. To je můj nick. To je můj name nick. Mandy. Jaké jsou vaše přednosti a jaké naopak nějaké, dejme tomu řekněme, mínusy nebo nějaké slabší stránky? Tak já myslím, že moje přednosti jsou vidět na první pohled. No a ještě na něco jste se ptala? Takže myslíte si, že byste vycházela byste i s kolegy vlastně různorodými, dejme tomu každý si hned nesedne se všemi, že? Ale musí samozřejmě projevit nějakou dávku tolerance a... Jasně, já jsem taková... Flexibility. Já jsem oblíbená v kolektivu. To ráda slyším, to tady potřebujeme, takové týmové hráče. Tak co zbývá dodat, snad se jen rozloučit. Mm-hmm. Moc krát vám děkuji. Jo. Bylo mi potěšení. Taky. Jestli se vám ozveme, buď napíšem e-mail nebo jasně. Telefonicky. We are here today. My name is Renata. At the beginning of our workshop, please have some biscuits if you want. Věnečky, orminionky, you can... Come in, dále. Bye. So you can have a seat, Mandy, if you want, and you can listen also. Takhle se seznamuje dneska spoustu lidí, tak jsem to zkusila, ale uvidíme. A poslala ti fotku penise. To prý je teďka trend, že se posílají penisy do mobilu. Ukaž mi mobil, jestli mě... To je opravdu to poslední, co to mě zajímá na muži. Renat, já ti zaručím, že tvoje postel nezůstane ustlaná. Ale... Počkej. Co dělám? Přiznej se, kdy ty jsi měla naposledy? Možnost chytit AIDS. Ale... Hele, a teď ti garantuju, to bude tvoje terno. Já ti udělám křížek na čele. A to je tvůj Janus. Ale Janus to... Tak počkej, tak ten Calvin Klein. Ten tvůj Calvin Klein, počkej. Toho neznám. Tak jo, tak děkuju ještě jednou a... Hele... Vážím si toho... Máš to u mě. Děkuju. Vám mi to navíc máte můj telefon. Vidíte moje heslo? Mandy, to od vás není opravdu pěkný. To se mi vůbec nelíbí. Tohle opravdu jsme si spolu nedomluvili. Já se tady snažím Rena. Snažím se tady si zacvičit. Tobě to strašně sluší na tom videu. Já s tebe udělám youtuberku. Jedna, dva, tři. 65, 87. Mandy, vždycky by mě měla počítat vlastně lektorka nebo cvičitelka, hlavně aby vlastně držela to tempo. Teď si dáme další cvik. No. Pojďme si na to třeba dát prst, že minimálně neřekneš, od koho to máš ten cvik. Přisahám na svou čest. Tak Renát, šup. Tak na zdraví, čin. Renát. Bohužel, Mandy, mrzí mě to, ale nemůžu vám... Renát, to něco máš. Nemůžu vám v tomto okamžiku přidat. Víte co, Mandy? Já mám plat poměrně slušný. Možná to dělá to víno, které tady společně pijeme. Ale říkám si... Dáš mi cudce. Vlastně... Říkám si tak nahlas, přemýšlím, že vlastně můj plat mi stačí na veškerou obživu, nájem, veškeré energie. Tak vypadá to skvěle. Já vím. Jak vy to děláte? Hele, to je takový to jako... To magic. Mě opustil ještě ten... Derek. Jako co se pojde nejmenu?
Jo, to je teda pěkná dálka, musím říct. Popisu. Řekneme si nějaký typy třeba právě. A na to noha taky není úplně nejhorší. Já jsem myslela, že jste zdravá jako říká. Jaký metastádium? Metastádium. To jste se nezasloužila. Tak ráda přijmu. Tak děkuju a... No zdraví teda. Tak a teď zpátky do práce. Myslela jsem, že maminku neznáte. A nechceš, abych ti byla oporou? Tam, tam, tada. Tam, tada, da. Thank you.